Ahoj, vítejte na mobilenet.cz. My právě stojíme na stánku Toshiby a v rohu máme jí nejnovější tablet s Androidem, Toshiba AT200. Jedná se o inovovaný kousek, dříve Toshiba už prodávala tablet AT100. Jedná se o tablet s 10-palcovým zobrazovačem a jeho takovou největší charakteristikou je právě jeho tloučka. Je to pravděpodobně zatím nejtenčí tablet, měří, pokud to říkám správně, 7,7 mm na šířku. Přičemž váží přibližně kolem 500 gramů a nabízí samozřejmě nejnovější verzi operačního systému od Androidu, od Google Android Honeycomb verzi 3.2. Vidíte, teďka máme zapnutý zrovna internetový prohlížeč, bez problémů zobrazuje naše stránky. Podíváme se ještě nejdřív na výbavu. Máme tady micro USB, HDMI, slot na micro SD karty a samozřejmě 3 mm jack. Tady máme speciální proprietární konektor Toshiby do nějakého doku a to je z konektorů všechno. Prostředím se asi moc probírat nebudeme, protože jako ostatní tablety s Honeycombem, ty nejsou nějak upravitelné graficky, tady jsou úplně stejné jako na ostatních tabletech, jenom opět zmíním, že tady zde už je ta verze 3.2. Jedná se opravdu o velice pěkný, zajímavý tablet, ani v ruce nepůsobí příliš těžce a ta tloušťka jeho velice zajímavá a zajímavá jsou i jeho záda, která jsou z hliníku leštěného. Máme zde samozřejmě i 5 megapixelů kameru, pokud byste s tabletem chtěli náhodou fotit. Tolik je tady rychlý pohled na Toshibu AT200.